Univerzita třetího věku, kterou už řadu let společně organizují Tachovský revis a Západočeská univerzita Plzeň, se připravuje na další akademický rok. Lidé se budou opět vzdělávat na několika místech. Rozmanitá je i nabídka oborů. Tak letos jsme vyučovali v Tachově, v Boru a v Mariánských lázních a stejně tomu tak bude i příští akademický rok. Přímo v Tachově jsou v nabídce hned čtyři studijní obory, konkrétně astronomie, biomedicína, evropská kulturní a duchovní studie a počítače. Zápis studentů se uskuteční ve středu 17. června od 9 do 16 hodin v sídle revisu. V boru pokračují přírodní vědy aktivně, nyní budou přednášet zástupci z různých HKOček a zápis proběhne ve čtvrtek 18. června od 9 do 2 hodin. Borská pobočka univerzity působí od svého začátku na zdejším zámku, což se nemění. Konat se tady bude i zmíněný zápis. Mariánské lázně jsou pobočkou nejmladší, vznikla teprve před rokem. Zájem byl tehdy značný. V Mariánských lázních jsme byli velmi úspěšní, přihlásilo se nám 30 studentů, takže jsme byli spokojeni. V novém akademickém roce tady bude pokračovat obor regionální historie Lázeňského města a okolí. Vyučujícím bude ředitel Tamního muzea. Zápis zde je plánován na úterý 16. června od 9 do 14 hodin v domově pro seniory a domě s pečovatelskou službou v Tepelské ulici. Všeobecně platí, že zapsat se musí jak studenti noví, tak stávající. Úplně každý musí opět přijít k zápisu a opět vyplnit přihlášku. Připomeňme, že na univerzitě třetího věku se mohou vzdělávat lidé, kteří pobírají buď starobní nebo invalidní důchod. Kdo se nestihne zapsat v červnu, má šanci ještě v září, kdy ve všech pobočkách proběhne zápis druhý. Kde může případný zájemce získat podrobnější informace? Informace si může najít na stránkách revisu, může se zavolat nebo napsat na e-mail a nebo taky na stránkách Záporu České univerzity.